Dneska bude možná ještě hodně zajímavý, protože jak už jsme tady zmínili, tak by nám dneska odpoledne možná malinko strhnout mohlo. Někdy mezi druhou, třetí to meteorologové očekávají, ale teď je tady posádka, o který jsme tady se už dneska zmínili. Je to další domácí dvojice, Luboš Dolák a Jiří Kulhan. No a nás dělí zhruba necelá hodinka, když tady přivítáme první. Současné vozidlo, každopádně na startovním poli historiku by se nám měly objevit.